A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Dejdar. Martin Dejdar, kterýho doufám každý zná, kdo nezná, tak ať si zjistí, co všechno Martin Dejdar hrál. My tady máme pro tebe takový malý dárek, takovou připomínku, aby se spodíval, co si nedávno hrál. Jednou mi fotr povídá, zůstali jsme už sami dva, že si chce začít taky trochu žít. Nech si to projít palicí a nevracej se s opicí. Snažte mě hochu trochu pochopit. Já šel dál, baby, kam mě pán Bůh zval. Já šel dál, baby, a furt jen tancoval. Na každý divný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock and roll for you. Tady jsme tam nejlepší, tady si nejen hrál, ale i zpíval a tančil, tak no. To jsou šakalý léta, že jo? To jsou 90. léta. 93, jestli se nepletu. 93. Začátek demokracie vlastně. Ano. A to je taky tvoje specifikum, proto se mi to zdá dobrý, že ty jsi vždycky tančil, zpíval i hrál, což moc lidí nemůže, ty jsi jeden z mála, kdo může. A ty jsi to trénoval třeba to tancování někdy, jako že jsi si dělal nějaký speciální... speciální... To, kurzy, nebo... kurzy, ne, kurzy ne, ale já jsem to nějak měl vrozený a... no dobře, ale jak se na to přišlo? Jak se na to přišlo? Hele, velmi jednoduše, u nás v Chrastí u Chrudimi, odkud pocházím, tak v podstatě tam se dalo hrát buď to fotbal, nebo tenis, to jsem hrál s mým tátou, anebo se dalo chodit do tanečního kroužku, který byl takový velmi specifický, protože to byla opravdu parta lidí různého věku. Já tam v tu dobu byl nejmladší. Chodila tam moje ségra, která je starší o 3 roky. A tam už se to trošku ale rýsovalo, že, už... nejsi ztracený v tom No, přesně tak. Zpívání? Zpívání, tak víš to v podstatě, já nevím. No, ale to, u tebe to není takový jako jenom zpíváníčko, že jsi zpíval muzikály, že to je jako pořádný zpívání. No, co pak muzikály? Horší je to, že já zpívám i operu. I operu? No. Dokonce? No, prosím. To je, ale je to dobrý, protože to je u nás v Ypsilonce. Ne, opera Faust a Markétka. A Mefista zpívá Roman Janál, solista státní opery, takže tam je porovnání, víš, jak to má vypadat a jak to nemá vypadat. A vlastně v podstatě my to máme postavený tak, že ten Mefisto toho Fausta jako mě chytne na to, že ho naučí zpívat. Což se nepovede. Jo, ale tak to je věc, kde bych možná mohl obstát i já. Určitě, ale, určitě. Ne, ale tak ty zpíváš dobře, tančíš a na druhou stranu je to takový trošku nespravedlivý, že jo, někdo tančí, zpívá i hraje, někdo nemůže skoro nic, tak a mě vždycky napadlo, protože máš i takovej zjev vlastně nečeský, že jo. Čím to je? Že jsem nečeský zjev? No, že máš takový... no to já ne. Já se zeptat doma, nevím koho teda. Ne, no tak jestli jste o tom doma nemluvili. Ne, nikdy jsme člověče o tom nemluvili, je to zvláštní, ale... A tatínkovi seš podobný? Tatínkovi jsem podobný a mamince taky. Taky? No, že to říkají, ověřil jsi to? Ne, neověřoval jsem si to, ale máš pravdu, jako na východní Čechy je ten zjev poněkud exotický, no. To jako jo. Ale jako dobré, já myslím, že... Jo, dobrý, já vždycky říkám, když už takhle lidi šťourají v tom, říkám, že patrně bude mě odněkat ze Švédska. Ze Švédska. No a tím to skončí ta debata. Ano, okamžitě. Podle vlasů. Typický Švéďák. No přesně, já říkám, jo, to je jako... Štokholm. No, možná ještě vejš trošku. Ne, ale a ty jsi se tím nikdy nezaobíral? Člověče, nikdy jsem se tím nezaobíral a jeden můj kamarád letos k narozeninám mi dal nějaký test, který se jako dá... Jo, že se pozná ano, a podle toho se to celý pozná. Podle DNA no, takže to těch... zadám. A uvidíme... Já myslím, že máš výsledek už. Ne, ještě ne, právě. Jo, tam to Švédsko nečekej. No ne, tak třeba tyhle vlasy ve východních Čechách jsou asi jediný, ne? No, jediný, no. Táta, máma teda, a já. Nemyslím jenom Chrasti, myslím vůbec. No, vůbec, jako v širokým okolí Chrudimi. I na Moravu dál už to takový nic takového není. Ale zase si myslím, že jako herec si na tom vydělal, protože jsi takový typ, který je neobvyklej. No, on to třeba, že není to tak. Ne. Myslíš si, že něco, co nemůžeš hrát? No, třeba Švandu Dudáka mě nedají. Můžeš, ale musel by to být třeba do Švanda Dudáka, nebo něco takového jako... A nebo od někat jinat, jako... No, takový... No, myslíš, ale... že Švandu Dudáka by ti nemohli dát proč? Dneska v kosmopolitní společnosti naopak. Ale tak jako, já si to taky myslím. Jako, ale Švanda prostě. Perspektivně bude i třeba černý.
O perspektivně jo, ale no. Jak dlouho ta perspektiva vydrží, abych já ještě byl naživu, že jo? No tak dobře, tak to samozřejmě některý role mezi tím ti utečou, ale já myslím, že celkově si na tom právě spíš vydělal tím určitým nevšedním zjevem, proto jsem si říkal, že o tom s tebou vlastně nikdo nikdy nemluvil. Ne. Jak jsi k tomu přišel, že ne, opravdu ne, já jsem se potom nikdy nepíděl, teda se přiznám. Málo afer jsi měl s dámama na moje gusto nějak. Já o to taky nestojím. No to chápu, že o to nestojíš, ale je to až podezřelý, ne? Ne, člověče, no, u mě se specializují, ty zkušenosti máme na úplně jiné věci, ale s dámama problémy nemám, no. Ne, tak to já nemyslím, že bys měl problémy, ale aféry, že jsem nečet nic ne. Pořádného nebo nějaký... No počkej, pořád, jako s dámama. No s dámama. Jo, to ne, to ne. No jinak aféry, jo, no, tak to ne. Musí být. Samozřejmě ne, ale s dámama, že jo, což u tebe jako tančícího, zpívajícího. Hele, já jsem si to asi prodělal v těch začátcích, kdy takový, jako, to byl jako rychlej start a teď už jsem většinou pro ně starý, jako víš, jako oni mají, většinou mají ti diváci pocit, že už mě je daleko víc, než mi je. Jednou, teď nedávno mi jeden kamarád říkal, že jedna jeho známá, který asi 25, oni s náma jezdí, máme hokejový tým, jezdíme prostě na hokej a s náma jezdí parta krasobruslaře, který mají krásné vystoupení, synchronizovaný bruslení. A ta jedna z nich doma byla, říkala mamince, jako, že tam byl Vacek taky, že to uváděl, jo, jo, to je to, a že tam byl taky Dejdar a to, ne, říkej, no toho jsem milovala, když jsem byla malá. A ty mamince je 46 a je starší než já. No, rozumíš? A ty jak jako je... malá? To jako co, já jsem začal ve 20 někdy a ona byla malá a už mě milovala, jo? Ne, ona tě viděla tolikrát, no? Že si myslíš, že tě zná od malá. No, mně se tohle taky jednou stalo. Jo? Někdy se stane, že zejména starším ženám se stává, že mají tendenci drát se do našich generací jako nevhodně. To dokonce stalo na ulici, že šla stará paní, já myslel, že chce převíst přes cestu a říkám, co potřebujete, matko? A ona říká, jaká matko, ty blbča, jsem spolužačka, že? Ale... to... Chtěl bys být velký dobrák. Velký dobrák, který prostě na sebe veme tíhu toho světa. Takovej dnešní nenápadný Kristus. Jo. No, tak ale mě i psal třeba 50-letý chlap někdy. Jako normálně mě píšou... To jako jsou starý, jo, nebo co? No proto se ptám, jestli nemyslíte na to blití, ne, ale ne, na to. Od na to, od na jako to. Marčanská smlouva, na to. Ano. Co je to, co ty bys si preferoval, Martin Dejda, kdyby si zítra mohl poručit, co bys si dal, co bys hrál teda, nebo byl by to film, byla by film, to televize, film. Jednoznačně. Jo, a co by to bylo? Slyším, mě je to tak nějak jedno. Čili ty bys si zatočil. Já bych si prostě, ano, přesně, já bych si prostě s chutí zatočil. No a dejme tomu, že by měl takovou novoroční šanci, jak ti řekl, já ti splním ještě další přání, můžeš si brát co? Co bys chtěl hrát, Martine? Hrát nějakou... Jako žánr. Žánr? Nejdřív žánr. Hele, možná takový thriller nějaký. Thriller? Ale s trochou nadsázky a ironie. Dobře, a ty bys tam měl jakou funkci v tom thrilleru? No hlavní hrdina ne. Já vím, ale jako dobře, je to někdo, kdo saje krev, nebo... Ne, jako někdo, kdo prostě, víš, tak jako Bruce Willisovský zachrání svět. Jo, takhle. Chtěl bys být velký dobrák. Velký dobrák, který prostě na sebe veme tíhu toho světa. Takovej dnešní nenápadný Kristus. Jo, přesně tak. Moderní, chvilku rapuje. Ale jinak... Jo, a je váš, je prostě, je lidský, je lidský, je prostě chytrý, je zábavný, prosím, ale prostě, jako aby byl přitažlivý, žije sám. Jo, jo, jo. Nesmíš mít vztah. Žije se a v divným prostředí? Pochopitelně. Jo. A občas se naleje, tak jakože přece jenom tam něco jako žere ve mě. A zamručí něco chytrýho do lidí, vždycky, ne? Jo, víš, tak... Pravda jako... vždycky nezvítězí, bratře. Jo, jsem tak drsný, že jsem vypil, já jsem normálně vypil flašku benzínu a vychcel jsem se do vohně. Jo, něco takového. To je vidět, že na tom děláš. To jistě, ne? Je vidět, že některý dialogy už máš. Jo, už mám připravený něco, no jasně. No tak podívejme, ty máš úplně konkrétní představu. No vlastně. Konkrétní ne, ale já to skládám. No ne, ale tak z tohle je vidět, že zhruba bys věděl, co bys chtěl, jasně. Což je vždycky dobrý. No, jo teď... a pak promiň Honzo, ještě, no. Co bych ještě, dlouhý vlasy. No ale to v tomhle typu vůbec nejde, ne? No právě, no, ale to je teda právě... dlouhý, jde to, ale oni dostou no, nohu, právě, ne?
jak říká kolega Vacek, říká vždycky, on přišel na damu, prvním ročníku na damu a vypadal jak pórek. To je debil, no. Prostě. Takhle, no ne, tyhle vlasy, když chceš dlouhý, tak to je, jak kdyby si vzal turban nebo no něco. Právě, a to je právě to, já bych chtěl zažít pocit, že mi vítr vlaje ve vlasech. Rozumíš, že jako tohle to, již to hele, já ti řeknu smutnou zprávu, s ohledem na ty klimatické změny se toho možná dočkáš i ty. Protože přijde nějaký takovejhle. Ale na druhou stranu, ty vlasy jsou ten hlavní indikátor, proč jsem si říkal, ten nemůže být odsud. Je to pravda. A má doma někdo ještě tyhle vlasy? Má, tatínek je má. Moje segra třeba ne, ta nikde měla, má rovný vlasy. Segra ne, no, ale... A tatínek je má? Tatínek úplně je má, stejný? Či, no tak teď už... No dobře, ale... Ale mýval stejný. A tatínek je rodák z Čech tady? Tatínek je rodák z Chrastí u Chrudimi. Dejdar, to není žádný exotický... A dědeček člověče taky? Měl tyhle vlasy? No. A představ si, že strýc, matčin bratr, což je divný, no. Taky. Matčin bratr? A nejste vy jako jedna matčin. Rodina, jako... No hele, ne, ne, těžko. Oni jsou švandovi a táta je Dejdar, jo? Je to ono ty... i to Dejdar. No právě, to je jaký divný, vy? To vypadá, že to je přeložený. Dejdar. No právě, tam je taky, tam ten původ může být různý, že jo? Dřív se lidi pojmenovávali podle toho třeba, co dělali, ano, nebo jaký byli. Že... mají vlastnosti, no. Přesně, Dejdar může být dvojí. Žebrák. Sedí u brány. Dejdar, jo. Boháč, za kterým chodili. No. Dejdar, on rozhazoval. No nebo lakomec. Nebo lakomec. Dejdar. Dejdar, zmizní a táni. A nebo to může být úplně opačně, protože pozadu Dejdar je rád jet, tak to byl nějaký obžera. Rád jet. Je to možný, čověče. Těch kombinací je strašně moc. No ne, ale tak já bych na tvém místě byl na to tak zvědavý, že bych tam něco vypátral. Já vím jenom, že rozumíš, já mám tyhle ty legendy před sebou a pak zjistím, že jsem Turek. Turek nevypadá bez šance. No právě. A ta jistota čili už mě nebaví. Tobě se do toho nechce. Nechce trošku. Se mi do toho. Hele, já jsem před ke 40. narozeninám jsem dostal od jakési dámy přes kamarády z Německa nějaká vědma, 80letá dáma, která vůbec nevěděla nějaký dej, kdo to je, nic, jenom dostala indicie, který chtěla, ano. A vypracovala mi horoskop. Uh-huh. Nějaký ale obrovský, takhle tlustá kniha. Jo, podrobně. S CDčkem ještě nahraný to všechno a obrázky k tomu. Já jsem to dodneška nerozdělal. To chápu. Vůbec, mě to vůbec nezajímá vlastně. Ne, mě to, já bych se toho bál dokonce. I tak, já jsem to jednou, to CDčko jsem tak jako opatrně vložil, zapnul jsem to a teď tam, no tak to ne, už to šlo prostě, ne. Ale tak ne, já bych se bál svýho, ale na ten tvůj bych se rád podíval. Ale tak se vyměníme. Já ho nemám. Jo, ty ho nemáš. No, no ne, ale dobře, druhá věc je, že podívej, víš, kolik typů člověk vidí v televizích, ve filmech a tak dále. Já si bude, že říkám, ten Martin, to vypadá, že má nějaký cizokrajný předky a dokonce mě to přijde, že říká, že i z maminčiny strany tam někdo takovej. Jo, tam jsou zase, ty jsou zase, babička byla Langerová. Mm-hmm. Jo, tam to trošku... Jako... No to jména ne, mě zajímají ty vlasy, víš. Jo, ty vlasy furt, jo. Protože takovýhle vlasy se tady jen tak nevidějí. No vidíš, no. A třeba když jsi jako byl malej... Ale klidně si projděte, já můžu i takhle ještě se... No, ale když jsi byl třeba malej, tak nevzbuzovalo to pozornost u dětí. Já ti řeknu jednu věc, kamaráde, já když jsem byl malej, tak jsem se česal na pěšinku. Jako, že jsi měl normální lidský vlasy? Ano. Normální lidský tady, takhle. Jo, tak ono lehká vlna. To vypadá, to může být nějaká chemie. V pubertě, člověče. Přišla ne... puberta. No. Jo, pozor. Tady, přišla, jak, mám... jak říká Vacek, předtím lidský vlasy, přišla puberta, pórek. Jo? Pozor, já s tím mám svoje, já měl do puberty takovýhle nosánek. Ale jenom... Jo? Ta puberta... Čili mě, když se dělalo tohle, tak ty si asi jel vlasy. A to měl takhle, a ty jsi to měl takhle. A to mohlo být v komunismu, že jsme byli nějak stresovaní. Je to určitě. Tak tý pubertě jsme se úplně znetvořili. Hele, počkej, puberta. Puberta u mě nastupovala někdy v 77. To byla charta, no to je ono. Já tím, že jsem to nemohl podepsat, už podvědomě... U mě 68. to samý. No vidíš to, tak. Ještě horší. My jsme zrasovaní. No jasně. Martin Dejdar. Mm.